Dobrý den, dnes si představíme další krásný dům z nabídky ekonomických staveb. Jedná se o domek Stella, je postaven poblíž Kladna v nové lokalitě v malé vesnice a já myslím, že se vám bude moc líbit. Protože je začátek léta a my tady máme štěstí, že zahrada začíná právě kvést, tak pojďme se podívat napřed na zahradu. Dneska máme to velké štěstí, že se tady můžeme potkat přímo s panem majitelem. Snad je doma. Dobrý den, pane Dubský. Dobrý den, vás vítám. Pojďte dál. Tak jdeme se podívat přímo, máme pozvání. Tak my se tady s dovolením pana majitele rozhlédneme, můžeme? Ano. Jako první místnost si prohlédneme koupelnu v prvním nadzemním podlaží. Dál. Praktická komora na uskladnění úklidových prostředků. Nyní si prohlédneme centrální místnost v domě, a to obývací pokoj spojen s kuchyňským koutem. Když je hezké počasí, můžeme si vzít kávu přímo z obývacího pokoje ven na terasu. Tak, přesunuli jsme se na zahradu, na terásku ke kávě. Pane Dubský, proč jste se rozhodl zrovna pro ekonomky? Pro ekonomické stavby? Už od začátku nám bylo jasný, že budeme chtít postavit dům na klíč, protože já ani manželka nejsme z oboru, stavebního oboru. Domeček jsme chtěli postavit bez komplikací, bez zařizování věcí, jako je stavební povolení a tak dále. Takže pro vás bylo výhodou, že ekonomické stavby nabízejí komplexní službu, komplexní program, včetně inženýringu. A než jsme se rozhodli pro ekonomické stavby, tak jsme zvažovali několik nabídek různých firem. Mm-hmm. A nabídka ekonomických staveb nám furt vycházela, pořád nám vycházela nejlepší. Jejich služby nám se zdaly jako komplexní. Mě osobně mi zajímalo, jak jste hodnotili třeba přístup kolegů, který jste potkali jak v přípravě ve stavbě. Ten jejich přístup mi připadal, jak kdyby si ten domeček stavili oni sami. Jako. Jestli tomu jako vyjadřili. Tož mě docela jako překvapilo, že to nebylo takový jakoby na té komerční bázi, ale bylo to spíš takový na té osobní. Měli ty nejlepší rady za tu zkušenost, co oni se setkali, že sami nám říkali, na tohle si dáte pozor, na tohle je to přání tak důležitý a tak dále. To bylo jako milý a překvapující. Mm. Původně jste bydleli v bytě. Ano. A co pro vás bylo to motivací místo v bytě bydlet v domku? Tak hlavně ten hlavní motivace byla, že jsme rodina s dvouma dětmi a ten byt, my jsme měli malý byt, to byl 2+1, nám byl prostě malej a nevyhovující. A víceméně zároveň jsme já i manželka měli sen prostě bydlet v rodinném domku. Chtěli jsme si splnit tento sen, mít malou zahrádku, krásný domeček a zároveň bychom chtěli mít i větší prostory, jak pro sebe, tak pro děti. Pane Dubský, není to víc starostí přestěhovat se z bytu do domku, udržovat zahradu, dům? Starosti to určitě jsou, ale pro mě to jsou starosti příjemné, protože já to budu jako relax, když večer, když přijdu z Prahy, tak můžu zalévat zahrádku, já si o to odpočinu. Takže zpátky do bytu už byste nechtěl? Už ne, už ne. Už bych nechtěl a myslím si, že to bylo správné rozhodnutí a jsme spokojení. Když jste přišli do ekonomických staveb, tak už jste měli jasnou představu o tom, jaký dům chcete, jak velký, jaký ano. Typ? Ano, už jsme měli do ekonomických staveb, tak už jsme věděli přesně, jaký dům chceme a spíš jsme chtěli jenom znát nějaké detaily toho domu, který jsme chtěli ujasnit se zástupcem ekonomických staveb. A kde jste si dům vybrali? Našli jste ho na internetu nebo v katalog jste si nechali zaslat?
A my jsme ten dům si našli na internetu, ale s tím, že jsme viděli reklamu v nějakém časopisu, kde ekonomické výstavby inzerujou, a kde jsme viděli internetové stránky, a takže jsme se na ty internetové stránky podívali a tam jsme ten dům už hledali. Takže už jsme tam měli, jak už jsme byli rozhodnutí, že ten dům chceme, ani jsme nepředpokládali, že bychom to ještě měli to naše rozhodnutí. Takže jste nevyužili možnosti úprav bytě, posouvat příčky, ne. Přizpůsobovat to individuálně? Ne, my jsme si vzali prostě katalogový rozměr nebo katalogový dům, tak to chceme. A vy teďka bydlíte přibližně rok v domku, z toho dohodu správně? Ano, myslím, že 5 měsíců to bude rok. A dokážete říct nějakou výhodu zrovna domu Stella? Nám se hrozně líbí, že máme ty francouzský okna, kde je prostě ten přímý vstup na tu zahradu, byl jak zezadu, tak i zepředu můžeme jít na skalku rovnou z domu. A pane Dubský, kdybyste stavil další dům pro sebe nebo pro své děti, jak byste se rozhodl teď po těch zkušenostech, které jste měl s ekonomkama? Já si myslím, že bych neváhal a už bych se obracel přímo na ekonomické stavby, protože když jsem do toho projektu šel, že si postavíme domeček, tak jsem víceméně přesně nevěděl, co nás čeká. Nepředstavoval jsem si, jaký to jsou problémy, třeba se stavebním povolením a tak dále, během výstavby té stavby. A netvrdím, že problémy nebyly, ale setkal jsem se s tím, že když problémy byly, tak se daly řešit. A přišlo mi, že ty ekonomické stavby, nebo zástupci ekonomických staveb byly na naší straně. A ba co víc, mi přišlo, že třeba mě i upozorňovali, že třeba může se stát tam ten problém, což bylo jako příjemný. A hlavně ty lidi se snažili to vyřešit ten problém, takže nám usnadňovali tu cestu. Takže do budoucna, kdybych stavil ještě jednou, tak rozhodně by šel do ekonomických staveb. Pane Dubský, já vám děkuji za příjemný povídání a s vaším dovolením si prohlédneme zbytek domu. Ano. A po nádherném borovicovém schodišti se pojďme podívat na druhé nadzemní podlaží. Ve druhém nadzemním podlaží začneme prohlídkou ložnice, která je příjemně veliká. Ze šatny se přes prostornou chodbu můžeme dostat například do pracovny. Dále do druhé koupelny, která je velká a příjemně barevně sladěná. Další místnosti je druhá ložnice. A dětský pokoj. Děkujeme panu Dubskému za příjemnou návštěvu a v příštím díle nashledanou.